Tak jo, zdravím vás. Dlouho jsme se neviděli, ale to je jenom z toho důvodu, že jsem se snažila vám něco vytvořit. Něco z úžasného materiálu, do kterého jsem se zamilovala už loni v březnu. Je to teda materiál, který už jsem vám teď v minulým týdnu představila, že už mi konečně přišel. A je to plst. Je to plst neboli filc. První velká kabelka na zip. Vevnitř je teda ještě jedna kapsa veliká. A tohle je teda fakt jako echt jako velká kabelka, jako je, protože jako mrkejte, já mám nějakých 165 cm. Čili jako nejsem úplně z nejvyšších, no nicméně je spousta ženských, kterým se prostě takovýhle kabelky jakože líbějí, milujou prostě, je milujou takhle veliký. A pak jsem ušila takovouhle menší, takhle s mojí oblíbenou listovou klopou, kterou teda uvidíte jenom u mě. Ta má teda takhle vzadu, je úplně hladionká a vevnitř má teda taky ještě kapsičku. Jde to, nejde to? Nevím, jestli to bude vidět. Jo, ale je tam. Tahle to je prostě velikost přesně jakoby pro mě. Já mám ráda prostě tyhle. Pak teda jsem udělala ještě jednu úplně jako maličkou, což jako může být jako kabelko ledvinka, jak já je nazývám. To je jenom jednokapsová. Jo, tam žádná kapsička vevnitř už další není, protože tam už by to bylo zbytečné. A dá se nosit opravdu jakože nakrátko. Je jako ledvinka. Takhle jakože na prsou. Nebo teda je občas nosím i takhle jako na zádech. No a nebo si to prostě prodloužíte. A vemete si prostě úplně jako klasickou malou prostě kabelku. A tady jsem ještě zkusila 2 pouzdra na mobil. Jedno větší, jedno menší. A tohle je teda fakt jako mega veliký, jako jo. Tohle už nevím, jestli úplně bude jako použitelný, protože třeba na můj telefon je to fakt obrovský. Jo, ale třeba tahle, ta je právě úplně čupr. Na ty menší telefony jako úplně parádní, prostě jenom jednokapsová. Vemu a odcházím. Nemusím to mít po kapsách nebo v ruce a úplně ideál. A co jsem teda měla v plánu? A vám natočit videa nebo prostě udělat rovnou nějaký jakože větší kurz na výrobu těchto kabelek a různých kapsiček. Takže mi dávejte info, jestli byste o to měli zájem a budu se těšit. Pa!